Coco. V malém mexickém městečku Santa Cecilia bydlel chlapec Miguel, který měl velký sen. Chtěl se stát nejslavnějším muzikantem všech dob, stejně jako jeho idol Ernesto de la Cruz, autor známé písničky Vzpomínku máš. Jenže jeho rodina o tom nechtěla ani slyšet. Před mnoha lety praprababičku Mamá Imeldu totiž opustil její manžel muzikant a od té doby byla hudba v téhle rodině tabu. Myslím, že jsme jediná familie v Mexiku, co nesnese hudbu, protestoval Miguel. Pochopení pro jeho sny měla jen prababička Coco, které Miguel mohl říct cokoliv. A byly tu dušičky, nejdůležitější svátek v Mexiku. V Miguelově domě už bylo vše připraveno. Nemohl chybět oltář s vystavenými fotografiemi zesnulých předků, u nichž hořely svíčky a čekali na ně i jejich oblíbené pochoutky. Ale co to? Najednou dovnitř vběhl potulný pes Dante, skočil na oltář a nechtěně přitom schodil fotografii praprababičky Imeldy s dcerou. Sklo se rozbilo a fotografie vypadla z rámu. Když ji Miguel zvedl z podlahy, všiml si, že je přeložená, aby nebyl vidět Imeldin manžel s kytarou v ruce. A světe div se, vždyť to byla kytara nejslavnějšího mexického muzikanta. To by tedy znamenalo, že Miguelovým prapradědou byl Ernesto de la Cruz. Teď už měl Miguel jasno. Zúčastní se talentové soutěže, která se bude konat večer na náměstí. Zahraje na kytaru a všem ukáže, kdo vlastně je. Jenže kde se žene kytaru? Ale počkat, jedna je přece v prapradědečkově kapli. Miguel se vloupal do kaple Ernesta de la Cruze a popadl jeho kytaru. Říkal si, že je to vlastně jenom taková chvilková výpůjčka. Jestli vám to nevadí, půjdu hrát na náměstí stejně jako vy. Omluvil se prapradědečkově fotografii na oltáři v kapli a nedočkavě hrábl do strun. Pak se ale stalo něco zvláštního. Kolem chlapce najednou zavířily zlaté okvětní lístky. Mezitím si však lidé všimli, že v mistrově kapli chybí kytara a vpadli dovnitř, aby chytili zloděje. Miguel jim chtěl vše vysvětlit, ale něco se stalo. Pro živé lidi byl neviditelný. Za toho viděli ostatní mrtví a on viděl je. Když vyběhl z kaple ven na hřbitov, potkal tam své předky. Poznal v nich tetu Rosítu, dědu Julia, tetu Viktorii a strýčky Oskara a Felipeho. No, nepřijde mi úplně mrtvý, prohlásila teta Viktoria. Ale úplně naživu taky není, odpověděla teta Rosita. Kde je mamá Imelda? Ta si bude vědět rady, navrhoval strýc Julio. Mamá Imelda tam však nebyla. Musela zůstat v říši mrtvých, protože Miguel nevrátil její fotografii na oltář. Bylo potřeba vydat se za ní přes kouzelný most, který spojoval říši zesnulých s říší živých. Když most překročili, ocitli se v říši mrtvých, která byla v skutku nádherná. Tolik barev a světel Miguel nikdy neviděl, ale radostný úžas se brzy vytratil. Na úřadě pro rodinná setkání musel přiznat, že sebral fotografii praprababičky Imeldy z oltáře. Úředník mu navíc oznámil, že je prokletý, protože ukradl kytaru z kaple. Pokud do svítání nezíská požehnání některého ze svých příbuzných, bude muset v říši zesnulých zůstat už navždy. Mamá Imelda souhlasila, že dá Miguelovi požehnání, avšak pod jednou podmínkou. Už nikdy nebudeš muzicírovat. Na to však Miguel nemohl přistoupit. Rozhodl se proto, že najde svého prapradědečka Ernesta de la Cruz a poprosí o požehnání jeho. Během svého putování po říši zesnulých potkal Miguel Hectora. Ten mu slíbil, že ho zavede za Ernestem, na oplátku ale požadoval jednu věc. Až se Miguel vrátí do říše živých, vystaví Hektorovu fotografii na oltář. Díky tomu bude moci Hector jednou ročně přejít kouzelný most a vstoupit do říše živých. Domluveno. Pak Hector nalíčil Miguela, aby vypadal jako kostlivec. Tadá! No vida! Zaradoval se Hector, že se mu maskování povedlo. Mrtvý jak živý.
Teď už Miguel nebude tak nápadný. Kde ale najdou Ernesta de la Cruz? No, jestli se chcete dostat k Ernestovi, tak na náměstí de la Cruz je soutěž muzikantů. Vítěz zahraje na jeho párty, poradil jim jeden neboštík. Jasně, nejdřív však Miguel musí tu soutěž vyhrát. Na pódiu dostal Miguel trému, ale láska k hudbě nakonec překonala strach a jeho výstup měl u diváků obrovský úspěch. Hezký, zmáknul jsi to, jsem na tebe pyšnej, pochválil ho Hector. Jenže pak Miguel v davu uviděl příbuzné, kteří ho hledali, aby ho šupem poslali zpět do říše živých. Miguelovi se podařilo před nimi utéct a po mnoha dobrodružstvích se dostal až do Ernestova domu. Slavný umělec byl mile zaskočen chlapcovým talentem a pyšně svého prapravnuka představoval všem hostům. Miguel byl okouzlen přepichovým životem, jaký Ernesto vedl. Litoval jste někdy toho, že jste dal přednost muzice před vším ostatním? Ptal se prapradědy. Jinak to udělat nešlo. To, čím se máš stát, nelze potlačit. A ty, můj prapravnoučku, jednou budeš muzikant, odpověděl Ernesto. Ty a já jsme umělci, Migueli, nemůžeme patřit jedné rodině. My jsme tu pro celý svět. V tom se objevil Hector, který byl kdysi Ernestovým přítelem. A pravda vyšla konečně najevo. To Hector složil všechny slavné písně, včetně Miguelovi nejoblíbenější Vzpomínku máš. Navíc se ukázalo, že de la Cruz Hectora otrávil, aby si jeho písně mohl přivlastnit. Odhalená minulost Ernesta rozlobila. Úspěch není zadarmo, Migueli. Musíš pro něj být ochoten udělat cokoliv. De la Cruz se bál, aby Miguel po návratu do říše živých neprozradil jeho tajemství a tak ho nechal společně s Hectorem schodit do hluboké jeskyně. Tam chlapec odhalil pravdu. Jeho předkem nebyl Ernesto de la Cruz, ale Hector. Písničku Vzpomínku máš složil pro svou milovanou dcerku Coco, Miguelovu prababičku. Coco byla posledním žijícím člověkem, který na Hectora vzpomínal. S přibývajícím věkem však ztrácela paměť a proto Hector slábl. Miguel ho může zachránit jedině tak, že prababičce Coco ukáže jeho fotografii. Ale jak to udělat? Naštěstí jim přišla na pomoc rodina v čele s Imeldou, která stále nedokázala Hectorovi odpustit, že od ní a od dcerky odešel. Ne, Hector se k vám chtěl vrátit, ale de la Cruz ho zavraždil, obhajoval ho Miguel. Najednou Hector zavzdychal a upadl na zem. Jeho dcera Coco na něj zapomínala. Pokud si v říši živých zesnulé nikdo nepamatuje, pomalu slábnou, až nakonec úplně zmizí. Tomu chtěl Miguel zabránit, jenže neměl Hectorovu fotografii. Ernesto mu ji totiž sebral. Migueli, zeptala se Imelda, když ti pomůžeme získat tu fotku, vrátíš se domů a už žádná muzika, ano? Rodina má přednost, odpověděl Miguel. A tak se vydali hledat de la Cruze. Když ho našli, chystal se na vystoupení. Imelda si sundala botu a Ernesta s ní pořádně přetáhla. To je za to, že jsi mi zabil lásku mýho života, křičela rozlobeně. Ernesto se ale nevzdal a pokusil se zabít Miguela, aby navždy pohřbil pravdu o své bídné minulosti. Zapomněl však, že ho natáčí kamera a tisíce fanoušků tak vidělo, co je opravdu zač. Hanba, křičelo obecenstvo, jakmile de la Cruz vyšel na pódium. Vrahu, podvodníku! Mezitím se Hector pomalu vytrácel. A navíc začalo svítat. Miguel se musel co nejdříve vrátit zpět do říše živých. I když během zápasu s Ernestem ztratil Hectorovu fotografii a zmařil tím naději na jeho záchranu. Miguel dostal od Imeldy požehnání, tentokrát bez podmínek. Rychle se vrátil do říše živých a utíkal domů, kde ho všichni radostně přivítali. Byl však smutný, protože nevěděl, jak prababičce Coco připomenout jejího tatínka. V tom dostal nápad. Vzal Hectorovu kytaru a začal hrát písničku Vzpomínku máš. Najednou se Coco po tváři rozlil úsměv.
Tuhle písničku mi zpíval můj papá, zašeptala. Mám schované jeho básně a dopisy, co mi psal. A podívej, podávala Miguelovi fotografii svého táty. Hurá, Hector byl zachráněn. A Miguel nakonec dokázal přesvědčit svou rodinu, že hudba je jeho osudem. A mohl se stát muzikantem.